chci počítat, že jde pendulí, já to divné. Skutečností, o každém na perodě žíruje svět. David kamerou zachytí ten let. Po zemí jsme doma, my Prahami září. Praha domovem, kde svítí světla. Pouliční lampy na povrchu jemně blízká. Ústek, přestupní zóna snů. Vlaky třesou srdce mý. Praha domovem, kde svítí světla. Pouliční lampy na povrchu jemně blízká. Kamaráde, tohle je Praha, ne nějaká známové svatky. Přestupní zóna snů, vlaky třesou srdce mě. Praha domovem. Já jsem mám malý, mi to přišlo strašně hluboký. Ale jako zase, jako když tebe tebe ty ET, tebe ty ruský ET trojky, tak to bude docela fofr, ten přestup. No. A vlastně je to ta jediná stanice metra, která má výstup bokem a přestup čelem. To se všim, ne? Je vlastně ta čelová část, je vlastně přestupní. Když to boční je výstupní. A tady máš, lidi to musí vidět, to vidět. Tady máš výstup z metra Varenkou, kam lidi jdou na stranu. Je, krásné. No a tady jsem já fosil na tom motoru tím tablet. Tady, tři stanici. Pozor, lidičky, pověříme mojich míst. Tady máme přece prostýlky a nahoře spojky. No, to sice jo, ale já jsem chtěl říct, že tady bylo za mě to osvětlení toho stropě. To to taky bývalo. A tady, jsem, tady tato jsou... A tuto jsou ty přestupní chorby, co jsou ty přestupní chorby, co jdou na výstup. Tuto. Víš to? No. To jsou ty koridory, to vlastně. A tuto vlastně, tuto vlastně i v moskevském metru máš tuto. No to jsem někde viděl. Stanice metra Novodvorská, jo. To má. Tým Pražcům, takhle jak to vidíš, se neříká Pražce, ale Záhrobce. No takový hrob to je, no. Záhrobce, jo. A ten prostředek, to vidíš tamhle ty... ty roury, no. Tak to je vlastně kanál, to je, když by průsak metr do vody. To jsou takový odtokový kanály. Jo, to je, no, to je spod, na spodní vodu. Dokonce tam i v nouzi, když spadneš do koliště, se můžeš schovat. Taky, no. Ale povšimně si, že na původních úsekách, to je 1A, je napájecí kolej skovaná pod nástupiště. To je bytřejší. Pak se na Bčku je na druhé straně. A to je ten, pak jsou ty kablíky, tady to jsou signální moce. Signalizační, no. Ale už nám to jede, Davide. Hezký zezdu. No tak jede z můj od Mustu, že jo? Od se chodníka budeš krabat na Mírák ještě. A typicky pro Ačko, takový ten zatuklý smrát. Ten čpalek, cítíš. Takhle vypadalo osvětlení, za mě jsem byl kluk. Davide, tuto to bylo. Takhle to bylo i na muzeu, takhle to bylo vlastně všude na celém Ačku, tohle to osvětlení. To leska, leska na to. Oh. Takže už jdu zpátky. Plech. No plech, takový... Náš. No, takový pro, když jsem byl kluk a žvanová. Pěkně udělaná. No, takže nádherně udělaná, vrácená do původního stavu. A hlavně zmizla tady bylní reklama. Takhle to bude jedno vypadat zase zpátky v metru, jako to bývalo. Akorát to bylo v tom podsvícení, zevnitř byla zářivka. To bylo Ačko napsaný, takhle. Ne, jenom stanice, kde seš, a zářivka podsvícení. Akorát tuto se konečně má logiku, koukej. Tuto. No to už má konečně, a to taky bylo? No. Ne, ale koukám, tady se buduje. Hele, tady bude výtah na Jirku Spodě brat. No vidíš. Tady se uvažovalo o druhém eskalátorném tunelu. No a výtah dostal přednost a jako opravdu výtah to beru. Podívej se, podívej se na druhou kolo, jak vypadá. Vrátil se i původní podsvícení.
tohleto. Takhle to bylo na Ačku za mě. Takže jak to krásně pocítím. A se podíváš na ten efekt, když sem přijdeš, to je prostě wow. To světlo, to je prostě špička. Myslím si, že nám to jede. No, my ještě půjdeme dál. No, my půjdeme dál, ale nám jde metro. Ty jsi říkal to efektu, jsi světlo a čoček. No, to je, máš pocit jako, že to plave. Kde jsem? Víš to? Čočky vlastně, když ten vlak přijíždí, máš mít pocit, jako že koukáš ty skla, no. Jakože plavou ty čočky. No tak vypadá, pojď se na to. No to tak má. A když jdeš na druhou stranu, tak se podívej. Že posluchali tebe a inspirovali se s tebou, víš? Ne, tak to bylo plánované, že ty čočky mají vypadat jako že plavou a neměl bys si vlastně poznat, jestli ty čočky jsou vypouklý nebo dovnitř. Což pak já občas ani nepoznal. A jinak, tuta výzdoba metra, Ačka, s tím epoxidovaným hliníkovým plechem, Davide. Je unikát, peníze na světě, takovýhle stanice nejdeš a byly to, jsou to prodáši za nejkrásnější stanice metra na světě. Tohle? Ano. Teď? Furt, od roku 78, protože takhle prostě nemáš nikde na světě žádný stanice metra s tím epoxidovaným hliníkovým plakem a je to typicky ikonický pro Prahu. Podívej se, jsme zase jediný, kdo má takovou nádheru. No, koukujeme se středová omoč. No. Akorát to chybí ty ruské eskalátory, no. Ty tu byly krásný. No, tak ty už zůstane na želvě a na flóře. Jak jste si všimli, tak jsem na stanici metra Jiřího Spoděbra. Stanice metra Jiřího Spoděbra byla hlavově zelená a měla takzvané ty čočky jakoby objednout, tím pádem se mi pocitlo, že ty čočky levitujou. Tím pádem se na stanici metra pražského typu, nikoliv úplně plně toho sovětského, jak bylo odraženo, vlastně Hradčanská, Malostranská, Staroměstská a to stanice metra Náměstí míru. Super, zůstaly tu i hliníkový tybinky. Mosazní tybinky zůstaly, akorát co v tom tunelu eskalátorovým není. A to je nahoře, to jsou ty žaluzy. Ty roštový žaluzy, ty Davide zmizly. Ty byly za mě, protože vlastně ty světla byly příčně k eskalátorovému tunelu, takhle jakoby, takhle sesunutý. To zmizlo. To bylo tady. To bylo na Želivské. To bylo na, na Ačku, za mě byly osvětlení v těch žaluzích. Na Želivě to zůstalo, a tady už to nezůstalo. Když se podíváš na mý starý video, před třema lety, tak jsem najezdil z Poděbra, ještě tu jedu na eskalátorech typu ET4. Ty se jediný nevrátí, ale vrátí se zpátky ty posazní tyfinky, tyhle, to je nádhera. Takhle byly vyloženy všechny eskalátory, tunely, linky metra A. Ať to byla Staroměstská, Malostranská, Hradčanská, ať to byl Mustek, Muzeum, Náměstí míru, Ačko mělo tenhle ty tmavý, zlatý odklady. To už dneska pravda není, to už okáde jiný do Spoděbra. Tak se podíváme dozadu, vidíte, jak je to nádherný. To jsem povedal, tohle rekonstrukce. Škoda, že takhle nevypadají ty stanice, co se vypadaly v roce 1997. Tam se zasahovalo dost neodborně do nich. Je to
Mocas dveře, no. Ty tu byly, ty mocasky. To není bus. Ne. To takhle bylo Ačku označený. A když se podíváš na tu nádheru, tak je zpátky. Je to nádherný, jak je to potemnělý, no. Tak se ještě podíváme, tady by měla být umělecký díla. Tam by měl být Jiří Spoděbrat. Plastika. Je tu. Tak tady, no. To byl furt posprojovaný. Hlavně mi se vždycky líbilo, když jsem přijížděl sem. Takže vlastně ty jsi vyšel takhle, bo tenhle za rohem, takhle boskovaný metr. Vidíte se, jak je to nádhera. A za mě takhle jsi šel třeba, tak je pro muzeum, tak je pro náměstí míru. Takhle potemnělý, že si tomu představ ty eskalátory ruský, co tam byly, a prostě to byla špička. Prostě měl to prostě si pocit, že jdeš do divadla, nebo prostě, že jdeš do nějakého sálu. Jo, to metro prostě byla špička, takhle to bylo za mě ty černé desky. No. Jiří Spoděbrat, ten tu zůstal. Na díla, ha! Co, umělecká díla, no. Hele. Praha za Jiřího Spoděbrat, no. Erby. No. No to jsou stavby za Jiřího Spoděbrat. Víš to? Praha, hele. Český live, hele. Tady poznal teda, že to bylo posprojovaný kdysi. To bylo hodně, jo. A taky máš tady kališníky, jo? Kalichy. No to jsme my. A tady vidíš, to je Betlenská kaple. No. Ten plamen, to zázorně vlastně Husa, jo? Takhle. To bylo Betlenská kaple. Ano, no, to bylo jako. On ti to má jako, protože další je Želivskýho, že? On ti to má jako by poukázal na tu historii. No. Pěkný, viď? Ne. Nádherná stanice metra. A oni teď udělali i nový výstupy. No. Oni právě zrušili. Tam byly takový ty podchodový kukaně a oni to udělali jakoby otevřen. Se na to můžeme mrknout. A hlavně na náměstí Rozpoděbrat vede nás je kostel. Jsme u pražského Bajkonoru. V Pragu je shift. Pražská raketa. To je vůně, škoda, že to nejde nahrát. Já budu fetovat metro. Bych to vydával bez spray do každé rodiny. Ale metro na krásnou vůni. My to takhle udělali otevřený. Protože tady si viděl takových divných kukání ošklivých. Tady byly na takový železný kukaně, něco jako na knížecí. No. Jo. A to jsem udělal krásně otevřený a to je žrádlo. A teď se podíváš, tadyhle máš ten kostel. Je unikát. V Praze. A tamhle máme pražskou raketu. Bajkonur Prague Gueshi. Jo. Žižkovský vysílač. A tam jak máš ty hodiny, tak ve v ní jsou rampy, takže se vlastně chodí pěšky. A tamhle, když se podíváš, Davídku, máš Vinohradskou vodárenskou věž. To je vodárna. To je naše Vinohradská vodárna. Tady jsi na Vinohradech. A můžu to vysvětlit úplně přímo, tamhle vodárenská věž. Tamhle máš park. A ten park už tu byl právě vytyčený. Tím pádem NEF prodělal strašný prachy. Protože tuto je ten starý Žižkov. Tenhleto. A tady se vytýčilo na těch Vinohradech a v Žižkově ten park a tím pádem přišel o stavební pozemky NEF. Proto ho ranila mrtvice. Koukej, to je nádhera. No a když vidíš ty hodiny, tak tě se dá procházet. A pod tím kostelem je hrobka, tam je na urny, tam je největší kolumbárium pro právě vás, kališníky. No jo. Už to rozumíš? Aha. Takže jsi viděl vodárenskou věž. A když jsme vstupili do metra, to je paráda. No to je žrádlo. Je to lepší, že tady byly ty hrůzy. Vorezlý železn. Tomu říkám žrádý oka. No, Praha je nádherná. No a tady vidíte ten kontrast. Tam budou se někdy jít. Žižkovská věž. Tam byl židovský hřbitov. Ten byl vymutý a ty kameny byl s tím vydlážený Václavák. Pak to zase vyštrachali. Tam jak je to bílý ty okna, tam má televize. Zařízení, tam jak je to modrý, tam je vlastně vyhlídka a v tom dalším to prvním patře kavárna. To jsem byl v kavárně. No? Za mě to M-ko bylo okřídlen, Davide. Jo. No to M-ko mělo ty křídla do strany, ne? Tu bránu. Tak jdem. Tak běž. Jo. Nejdřív mám potom pes, je to úplně jasný, tyvo. Jak ten pes se našel, to je dvoje.
to píská, ten pes. Ty si budeš ještě chvilku zlobit, tak jim posadím tamhle vlevo na ty opěradla. Koukej, jsou špičatý. No jo, myslím, že bych neměl děti už. Ty tam posadím prdelí. To je podobný, já se stejně dostanem. Pane bože, on to metro hledá, musíš prostě zatočit. No. Ještě jedno doprava. A seš tam. On to metro hledá. Je hrozný. Platba jen s platnou jízdenkou. No, tak jdem. A dolů 45 metrů do hloubky. Takhle. Já si se všim, tak ty hliníkový mozazní ty finky, ten zvuk modulujou. Modulujou zvuk. Modulujou. To znamená, na tom, kde je to konexový sklo, na Ačku, ty máš ozvěnu. Tady neslyšíš. Že to tlumí ten zvuk a tlumí to ty vibrace těch eskalátorů, proto je tady ticho. Když tady bys dal zpátky to korexový sklo, co dali na můstku, tak tam budeš mít hluk. Ta vibrace se přenáší a to sklo to odráží ten hluk. Zpátky do toho tunelu eskalátorovýho. Toto to pohlcuje. To tady neslyší ozvěnu. Jo? V jiném eskalátorovém tunelu tu ozvěnu slyšíš na Bčku třeba. Akorát teda ten eskalátor je novej a mrzká mi to z rukou. Skáče. Tak takhle to madlo má jet trošku rychlejc, aby ti nutilo v pozornosti, jo? Aby si přihom stával. Protože cuká taky vyhonin. Já se nebudu vyjadřovat k novým věcem. Takže máme 45 metrů za sebou. Koukajte se, jak je to stanice krásná. Krásně potichu jedou. Když se také podíváme na tu vešku, tyjo, to je nádhera. Včas tak můžeme jdou pokochat eskalátorem tunelem, přátelé. Ty vole, to je žrádlo. To je žrádlo, samý sádlo. Bude se chtěl pokochat. No já si takhle se nefotím, protože jsem tu na někdy. Hlavně na to Ačku, když se také podíváte z těch eskalátorů, tak tady máte vlastně ty kachle zpátky, jo. Typicky pro tu stanici, co jsou na těch obkladech. To je prostě, to nemá chybu. No, tak takhle vypadalo za mě, no. Tak taková rekonstrukce potvrzená, to se povedlo. To beru. Zbytek zakázaný toho tady. To se povedlo. A ne, jako se dělal v roce 97, Hradčanská, Malostranská, Můstek, muzeum, náměstí Míru, to je zprasený. To tomu říkal úroveň, opravy. Tady jsi se vrátil od těch, do roku 82. A teď se všimni, že od roku 80 beton. Se přestali používat dřevěné patice a začali se používat betonové záhrobce. Už nám to na Vítku jede. Už to cítím. No to jede. Slyšíš? Koukej, hele, jak to stoupá z toho míráku, jo. To, že mírák je nejhlubší, podívej se, co je hlíny nad ním, jo. To je krpál, viď? Jo. Tak se chudinka trapá, až se. Spolužák. Příští stanice Flora. Pod zem Prahy se stupujem. Junior Jorka víc s kamerou dnem. Lukáš režisér je ten, co drží děj a plán náš sen. Eskalátory nás vezou níž, pouličky.
větší lampy mizí blíž. Vše rudoli svítí skvost, domov můj je čistý most. Pražské metro žije stále.